Kde jsou pesy? Pozor, auto, auto. Druhý auto. No a je to. Test Drive 2 The Duel od firmy Distinctive Software, vyšla v roce 1989. Tak si tady vybereme jaký vezmeme auto, tady Lotus, Porsche, Ferrari, Porsche 959, Corvette, Ferrari Testarossa, Lamborghini Countach a Lotus. Tak si dáme Ferrari F40. A teď můžeme vybrat i soupeřovi nějakou funku. Máme to Lotuse. Nějakou trať. Asi jedno. No, máme tu Kalifornii. Úplně ten nejnižší. Začátečník. Jdeme. Musíme řadit. Já neumím řadit. To jsme v háji, neumíme řadit. Neodřadíme, tak ani nepojedeme. Jo, řadí to, dobrý. Já jsem si myslel, že můžeme mít manuálně. Tak. Kde jsou pesy? Pozor, auto, auto. Druhý auto. No a je to. 4 životy nám ještě zbývají, dobrý. To je auto. Můžeme předjet. Dobrý. Jsme předjeli. Jdeme se po naší straně. To proti směru, to nevadí. Prudká zatáčka, prudká zatáčka. Pozor, auto, auto. Tady jdeme kolem skály. Jedno jsme předjeli. Pozor, smyk. Dobrý. Tady jsme se neseli ze skály, tyjo. Zváme, pozor, auto další. Udívali jsme se. Tak
No policajti asi ne. Budíš, jo. Myslím, že tady ten antiradar a já jsem ho neposlouchal. Už za náma, a už tu před náma. Chtěl jsem si pokutu, no jasně. Za rychlost. No, jsme dostali pokutičku pěkně. Vůbec netušil, jaká je tam povinná rychlost stejně, takže. Nám nepomohlo, když jsme sledovali. No, zajímavé, jak je dlouhá ta trať. To tam to vidím, 1,4 míle. Pozor auto při směru. Dobrý. Tak jdem. Zatím to docela zvládáme. Auto. Je taky hád před náma. Při směru. Je auto před náma. Tak, předěli. Úpad, to nepotřebujeme. Na pumpu. Rozvěnu a mílí. No, kolik jde palivo? Či jak? No jo, hele, já jsem minul gas station. A už nemáme naftu. Máme si užít procházku. No, pěkný, no. Tak já myslím, že... No, tady máme vyhodnocení. Krásný fotka u pumpy. No já myslím, že tady tou krásnou momentkou se můžeme rozloučit, že na ukázku stačilo. Díky moc za pozornost a zase příště nazdár.